Zdravím všechny do Brna. Měl bych na vás takovou otázku. Jak jste se dnes vyspali? Dobře? Špatně? To nevím. Ale s pravděpodobností hraničící s jistotou můžu říct, že jste se ráno cítili lépe, než když byste nespali vůbec. O spánku toho víme spoustu. Víme, že během spánku náš mozek střídá několik odlišných spánkových stavů. Víme, že když nebudeme spát 3 dny, tak z toho budeme mít halucinace. A také víme, že není snad jediný biologický proces v našem těle, který by z dobrého nočního spánku neprofitoval. Avšak na otázku, proč přesně spíme, zatím schopní odpovědět nejsme. Blížíme se tam, ale zatím to nevíme. Epilepsie je jedním z nejčastějších neurologických onemocnění, které je charakterizováno epileptickými záchvaty, jež můžou být až život ohrožující. Také o epilepsii toho víme spoustu. Víme, jaké neduhy jsou s ní spojené. Víme, že epileptické záchvaty negativně ovlivňují náš spánek a že nedostatečný spánek zase může způsobovat záchvaty. Dokonce známe i mechanismus, jak epileptické záchvaty vznikají. Avšak kdy a proč nastanou, na to zatím schopni odpovědět nejsme. Blížíme se tam, ale zatím to nevíme. Proč je stále tolik záhad o spánku, epilepsii a celkově lidském mozku, které stále zůstávají nezodpovězeny? Protože mozek je komplexní dynamický systém. Představte si jej jako sociální síť. Pokud v dnešní době máte nějakou informaci, kterou chcete sdílet se svými přáteli, velmi pravděpodobně ji sformulujete do podoby příspěvku, který sdílíte na sociální síti. Pokud se tady tento příspěvek bude líbit těm několika málo lidem, kteří si je reálně přečtou, tak ji s určitou pravděpodobností budou sdílet dál. Máme různé typy lidí. Lidi, kteří na sociálních sítích sdílí úplně vše, co se jim dostane pod ruce. A také lidi, co nezdílí vůbec nic, nebo jenom příspěvky určité kategorie. Tím se přirozeně filtruje, kam se který příspěvek dostane. Nicméně většina příspěvků na sociálních sítích upadne v zapomnění. Ale ty opravdu zajímavé mají potenciál se rozšířit celou sítí. Náš mozek funguje podobně. Jenom místo lidí máme různé typy mozkových buněk a místo příspěvků si posílají elektrické impulzy. Pokud chceme zkoumat dynamický systém, jakým náš mozek, ale také sociální sítě jsou, a například odpovědět na otázku, proč zrovna fotky koťátek jsou na sociálních sítích nejoblíbenější, tak rozebráním počítače, který někdo použil na sdílení fotky koťátka, si na tuto informaci pravděpodobně neodpovíme. Analogicky, pokud bychom nařezali váš mozek na kousíčky, tak nám to neodpoví na otázku, zdali byste si raději koupili kočku nebo psa. Nicméně máme několik možností, jak mozek jako dynamický systém zkoumat. Tou první možností je, že budeme sledovat jeho aktivitu, aniž bychom s tímto systémem zásadně interagovali. Příkladem může být měření elektrické mozkové aktivity z povrchu naší hlavy. Analogicky si to můžeme představit jako sledování množství sdílených příspěvků na sociálních sítích za určité časové období. Pomocí této metody víme, kolik se toho na sociální síti děje, ale odkud kam se příspěvky šířily nebo co bylo jejich náplní, to už nezjistíme. Díky tady této metodě jsme zjistili, že náš mozek během spánku střídá několik zcela odlišných spánkových fází. Představte si aktivitu našeho mozku během 24 hodin jako aktivitu na sociální síti během 1 roku. Zhruba 2/3 roku panuje venku takzvané psí počasí. To znamená, že spousta z nás tráví většinu našeho času v práci, kde samozřejmě brouzdáme na sociálních sítích a sdílíme příspěvky. To je víceméně náš mozek, který je vzhůru a přijímá a zpracovává všemožné informace. Avšak když venku nastane hezké počasí, tak lidé začnou trávit více času venku, začnou jezdit na chaty a taky k moři. To znamená, že na sociální sítě už nemají tolik času.
což se projeví jako útlum aktivity na sociální síti, na těch tématech, které byly populární až tady do této doby. A některá z nich budou dokonce zapomenuta. Avšak bez zjevné příčiny se začne dít něco, čemu nerozumíme. Všichni lidé začnou velmi aktivně sdílet fotky z dovolených. Stejné je to s naším mozkem. Během dne přijímá a zpracovává všemožné informace a když usne, tak se v mozku začnou ty informace střídit a zároveň se tam děje nějaká aktivita, které úplně nerozumíme a kterou neumíme vysvětlit. Nicméně tím nejzajímavějším spánkovým stavem je takzvaný REM spánek. Jedná se o tu spánkovou fázi, kdy se nám zdá většina našich snů. Naše mozková aktivita během tohoto snového spánku je velmi podobná tomu, co můžeme vidět během toho, když jsme vzhůru. Jenom s tím rozdílem, že naše tělo je doslova paralyzováno a naše oči kmitají sem a tam. Paralýza právě během tady tohoto spánkového stavu se pravděpodobně vyvinula jako obranný mechanismus k tomu, abychom si během našich snů neublížili. A historicky, abychom neodbíhali od jeskyně, z jeskyně s ohněm někam, kde by nás mohla sežrat divá zvěř. Druhou možností, jak můžeme zkoumat mozek jako dynamický systém, je nějakým způsobem s tím systémem interagovat a sledovat jeho odezvu. Například můžeme porovnávat vaše kognitivní schopnosti během dvou různých dnů. Během prvního dne vás nechám vyspat 7,5 hodiny, kdežto během toho druhého dne vás vzbudím o 1 hodinu dříve. To, co budeme velmi pravděpodobně pozorovat, bude úbytek vašich kognitivních schopností. To znamená, že vaše myšlení i reflexy budou zpomaleny a budete celkově podráždění. Odpověď na otázku proč se zdá snadná. Protože jste byli unavení. Avšak je to trochu komplikovanější. Většina našich snů, tedy REM spánku, se nám děje nad ránem. To znamená, že pokud vás vzbudím o 1 hodinu dříve, tak vás okradu jenom o velmi malou část našeho spánku v porovnání s celou nocí, avšak okradu vás o zásadní část vašich snů. Pomocí experimentů, jako jsem právě popsal, jsme zjistili, že REM spánek, tedy naše sny, je zodpovědný za to, že se ráno cítíme svěží. Dokonce se domníváme, že právě REM spánek, tedy naše sny, je jedním z důvodů, proč se naše inteligence vyvinula tam, kde jsme nyní, v porovnání s ostatními tvory. Jinými slovy, pokud si pravidelně dopřáváte dostatečnou dávku vašich snů, tak si tím de facto způsobujeme inteligenci. Avšak pokud se o tady tyto sny okrademe, tak o ní zase přicházíme. Pokud jste se tedy dnes ráno necítili svěží, tak je to velmi pravděpodobně proto, že jste si ranním vstáváním zkrátili vaše sny. Představte si, kolik jsme se toho byli schopni naučit měření mozkové aktivity z povrchu naší hlavy. Avšak dnes se nacházíme na prahu 21. století. A díky modernizaci jsme spoustu technologií a zařízení byli schopni miniaturizovat. Takže zařízení dříve velikosti stolního počítače můžou být dneska menší než polovina naší dlaně a zároveň jsme byli schopni tyto technologie implantovat. Příkladem může být implantabilní neurostimulátor, který se v dnešní době používá pro terapii epilepsie, Parkinsonovy choroby a také jiných neduhů. Vraťme se ještě na chvíli k představě mozku jako sociální sítě. Epileptický záchvat si můžeme představit jako nekontrolované šíření virálního příspěvku touto sítí, tedy něčeho tak populárního, že všichni uživatelé na této síti to budou sdílet pořád a pořád dokola, až tuto síť přehltí a ta spadne a vypne se. Nicméně po chvíli se zase sama zapne a bude pokračovat v tom, co dělala do té doby. Ta myšlenka, proč by hluboká mozková stimulace měla u epilepsie fungovat, je ta,
že pokud tady na tuto síť začneme nekontrolovaně posílat spousty všemožných příspěvků, tak všechny uživatele na této síti přehltíme natolik, že už nebudou mít chuť ani energii sdílet žádné další příspěvky. Tím nepřímo zabráníme tomu, aby uživatelé sociální sítě sdíleli ty příspěvky, které mají potenciál tady tuto síť ohrozit. Nejsme schopni zabránit úplně tomu, že se někdy rozšíří nějaký příspěvek, který tuto síť přehltí a pak spadne. Avšak jsme schopni snížit pravděpodobnost, že se tomu tak stane. Víme, že hluboká mozková stimulace pomocí implantabilních neurostimulátorů ovlivňuje pozitivně záchvaty až u 70% pacientů. To znamená, že záchvaty nejsou tak časté, nebo alespoň tak závažné. Avšak jestli to, co jsem teď popsal, je právě ten mechanismus, proč hluboká mozková stimulace funguje, to zatím nevíme. Blížíme se tam, ale zatím to nevíme. Pokud se ještě vrátím k technologiím 21. století, tak v dnešní době jsme byli schopni vyvinout i zařízení, které jsou schopné nejenom stimulovat náš mozek, ale zároveň z něj nahrávat i dlouhodobě jeho aktivitu. A tady tuto aktivitu pak posílat do mobilního zařízení a nemocnice. Podobná zařízení jsou dneska implantovány maximálně v desítkách pacientů po celém světě v rámci klinických studií. Avšak již dnes spousty firm vyvíjí zařízení další generace právě díky znalostem, které jsme se naučili během těchto studií. Představte si, kolik jsme byli schopni se toho naučit měřením mozkové aktivity z povrchu hlavy maximálně po dobu několika nocí. A teď si představme, kolik jsme schopni se toho naučit, pokud budeme mít elektrody implantované hluboko v našem mozku a budeme zaznamenávat data ve stovkách pacientů po období několika let. Předpokládáme, že budeme schopni vylepšit hlubokomozkovou stimulaci nejenom pro léčbu epilepsie. Také můžeme zkoumat spánek a to, jak jej ovlivňují záchvaty, ale také hluboká mozková stimulace. Ta vize je následující. Pokud bychom jednou byli schopni epileptické záchvaty předpovídat a zároveň jim stimulací úplně předejít, tak bychom tím velmi zásadně zlepšili kvalitu života lidí s epilepsií. Třeba i natolik, že by mohli řídit auta. Již dnes běží první studie, které se zabývají predikcí záchvatů pomocí implantabilních neurostimulátorů. Také ale běží studie, které zkoumají to, jak hluboká mozková stimulace ovlivňuje spánek a zdali bychom spánek hlubokou stimulací nemohli vylepšit. Kromě toho ale běží také studie, kde se vědci v dnešní době snaží pacienty s epileptickým záchvatem probudit. Takže už se dostáváme tady této vizi relativně blízko. Nicméně pokud nahlédneme ještě na potenciální zařízení ještě dalších generací, tak se nemusíme jenom omezovat na měření elektrické mozkové aktivity. Již dnes víme, že náš mozek mění svůj objem a teplotu v závislosti na spánkových fázích. Pravděpodobně proto, aby mohl odplavovat nežádoucí látky. Také ale víme, že změny teploty našeho mozku a jeho objemu byly pozorovány v závislosti na epileptických záchvatech. Pokud bychom tedy měli ještě zařízení dalších generací, můžeme měřit nejenom elektrickou mozkovou aktivitu, ale třeba také teplotu a pomocí elektrických vlastností charakterizovat rozpínání našeho mozku. A tím bychom se mohli posunout dále v tom, co víme o spánku, epilepsii a celkově našem mozku. Možností, kam se můžeme posunout, je spousta. Něco z toho, co jsem teď řekl, se stane skutečností. A některé věci jenom nenaplněnými teoriemi. Avšak cokoliv zjistíme pomocí implantabilních moderních technologií, má potenciál pro vývoj nových léků, ještě lepších terapií a celkově nám může pomoct v poznání sebe sama. Zároveň cokoliv zjistíme, může ovlivnit životy všech lidí na této planetě. Proč spíme, to zatím nevíme. Kdy a proč epileptické záchvaty nastanou, to také zatím nevíme.
Ale co vím určitě je, že díky moderním technologiím se tam blížíme. Děkuji.